Ahoj, v dnešním videu se podíváme na bundu Ashcomb od firmy Jack Pike. Bunda Ashcomb je vyrobená, co se týká svršku z kombinace polyesteru a nylonu. Počívka je buď to bavlna v kostkovaném vzoru, anebo také polyester. Bunda má v sobě nepromokavou membránu. Jinak já mám na sobě velikost S, a i při mých 182 cm výšky mám pořád značnou rezervu, co se týká délky rukávů. Co se týká šířky, tak tohle je na mě asi akorát. Mám pod tím jenom dvě vrstvy termoprádla, relativně slabého termoprádla. A na můj obvod hrudníku zhruba 96 cm a váhu 72 kg to stačí. Tak, tolik slov úvodem, teď se podíváme, co na bundě najdeme. Začneme třeba spodními kapsami. Ty jsou takové vakové, zapínané na stiskací knoflíky. Uvnitř nenajdeme žádný organizér, prostě jenom dvě velké vakové kapsy. Chlopně jsou, jak už jsem říkal, na stiskací knoflíky a uvnitř najdeme ještě jeden knoflík, který zde nemá protikus. Protikus se nachází v kapse na ruce, které jsou posazené výše na hrudi. A z těchto kapes můžeme vytáhnout tyto proužky, látky a zajistit jimi chlopně spodních kapes, tak aby zůstaly otevřené. Jedná se o loveckou bundu, takže předpokládám, že tahle vychytávka je tady kvůli tomu, pak když jste na lovu a přenášíte v těchto vakových kapsách volně ložené brokové nebo i kulové náboje, tak abyste se k ním rychle dostali. Tak, kapsy na ruce jsou uzavírané pomocí zipů a jsou podšité síťovinou. Uvnitř opět žádné přihrádky. Vlevo na hrudi najdeme kapsu, opět uzavírenou zipem, která je určená pro vysílačku. Tu teď bohužel nemám po ruce, takže vám to úplně nebudu schopen demonstrovat, ale máme zde poutko se suchým zipem, které slouží k zajištění antény vysílačky. Samozřejmě kapsu můžete použít na cokoliv. Bunda je zapínaná na dvoucestný zip, který je překrytý légou opět se stiskacími knoflíky. Límec je stojáčkový, v horní části přechází léga do chrániče krku. Zde není chránič přes horní okraj zipu, ovšem je na vnitřní straně prodloužený tak, aby zip nestudil do krku. Pod krycí légou se nachází jedna náprsní kapsa, dostatečně velká, ať už pro mobilní telefon, pro peněženku a podobně rozměrné předměty. Zasahuje zhruba až do této šířky bundy. Uvnitř bundy vidíme jednak počívku a tady vidíme další vnitřní náprsní kapsu. Tady mám uložený poznámkový blok. Může tady peněženka, diář, cokoliv podobně rozměrného. Vidíme zde také stahování bundy pomocí elastické šňůrky a brzdičky v pase. A bundu je možné také stáhnout při spodním okraji. Stahování spodního okraje je také na obou stranách. Tak, jak už jsem říkal, bunda má stojáčkový límec, ale navíc je opatřená kapucou. Kapuca má kšiltík lehce vystužený kouskem drátu. Co se týká nastavení kapuci, tak máme tu nastavení jak obvodu kapuci, opět pomocí elastické šňůrky a brzdičky, tak v zadní části zde máme i suchý zip a další elastickou šňůrku, která umožňuje přitáhnout kapuci lépe k hlavě. Pakliže byste kapucu nechtěli používat, je připevněna na bundě pomocí pěti druků, takže je možné ji zcela odpojit. Odkryté druky je následně možné schovat do přihrádky v límci. Podle
popisu od výrobce se dá do límce zarolovat i samotná kapuce, pakliže ji máte na bundě připnutou. Mně to nepřijde jako příliš elegantní řešení, takže teďka se s tím nebudu zabývat. Tak a to je vlastně všechno. Takže tohle byla bunda Ashcomb od firmy Jackpike. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.